Vladia, Bogdan, Filip, Danek, Dominik, Wojta, Aneta, Dawid, Tercia, všem závodníkům. Krásné závody. Emče, mákej, pojď. My jim přejeme hodně zdaru. Počkáme si na jejich provedení, pokud se to jde. Mezitím nám naš kapitán Vojic běží. Tady Lučina, zastupce okresu Frýde Místek. Po nich se nachystá Písek, zastupce okresu Míč. Čiči, pojď honem. A mákej!